Z brněnského gymnázia Matyáše Lercha na americký Princeton. Karel Kalaš byl přijat na prestižní univerzitu ve Spojených státech amerických. Musel mít celou střední školu samé jedničky, naučil se plně 7 světových jazyků a v přijímacích zkouškách patřil mezi 1% nejúspěšnějších percentil, měl 99%. Karel Kalaš je teď hostem DVTV. Dobrý den. John Fitzgerald Kennedy, Richard Feynman nebo Michelle Obama. Asi víte, co mají společného. Všichni chodili na Princeton. Jaký mix pocitů to tedy je, že v září nastoupíte na univerzitu, kam chodili američtí prezidenti, nobelisté? Připadám si, že jdu do obrovského světa a nevím, jestli jsem připravený, ale věřím si. No. Je to splněný sen? Určitě. Já jsem už od 9. třídy měl sen jít na Ivy League, což je taková jako skupina těch univerzit, do které patří Princeton nebo Harvard. A celou dobu jsem zatím chtěl jít a říkal jsem si, rozhodně tam půjdu a povedlo se, takže. V čem byste mohl být ne tak úplně připraven? Psychicky? Psychicky a možná teď ještě po covidu, to, že nejsem zvyklý se socializovat s lidma. I když jsem extrovert, tak teď to bude těžký nárazově se potkat s celou tou školou. Mm-hmm. Vy jste se dostal i na Yale a další prestižní univerzity, vyhrál u vás Princeton, proč? Byl takový kompromis a Yale byl v takovém městském prostředí docela nebezpečným, musím říct. A pak třeba ještě jiný favorit byl Washington and Lee, kde byla skvělá komunita. A Princeton měl oboje. Byl i v dobré lokalitě, bezpečné a trochu mimo města, což se mi tolik nelíbí, že to je, když to je ve městě. Ale zároveň tam je skvělá komunita, je to trochu menší škola vlastně, jenom 5 000 na vysokou školu docela málo. Tohle bylo tedy to, co vás navedlo? Podle čeho jste se vlastně rozhodoval? Bylo to to hlavní, no. A taky trošku pocit z té školy, když jsme tam jeli s rodičem v roce 2019 před covidem, tak jsme to projížděli ty kampusy a tady se mi to hrozně líbilo. A myslím, že to má obrovský dopad ta lokalita, když tam 4 roky člověk je, tak to je důležitý pro psychiku. Zaujalo mě, že jste zmiňoval bezpečnost. Máte nějaké obavy? Na Yale mě říkali, že za tyhle hranice třeba jako se nemá chodit tenhle blok nebo tak. A to město samotné jsem si studoval, že má asi třeba 35x vyšší kriminalitu než Brno, kde žiju. Takže jsem měl trochu obavy. No. A chcete se pohybovat svobodně, kde chcete a nepřemýšlet o tom, kam můžete právě, jít? Právě. Já mám rád, že třeba na kole jedu někam v okolí a tady bych se možná trochu musel víc obávat. Nebyl velký svazující na ten pocit. A jaký to byl pocit, když jste otevíral tedy ty úspěšné přijímací dopisy? Jaké to bylo? Popište nám to. Tím, že mě... Otevřel jste to hned. Ono to bylo totiž na internetu, kde jsem šel do takového portálu. Už nechodí dopisy. Nechodí, no, to se elektronizovali. Ale mají ten, třeba u Yale bylo, že jsem na to klikl a teď mě vyskočilo takový YouTube video s Bulldogem, což je jejich maskot a začalo to hrát jejich hymnu, takže jsme se s rodičema rozbrečili, když jsme to viděli. Jo, určitě. Takže jsme si byli. Byli. U nás chodili dopisy ještě za mě a to byl takový ten moment, jak to držíte v ruce. Chvíli čekáte. Nevíte, jestli to tam je. Tak tohle je fotografie z rodinné dovolené. Tahle ne, počkáme si na ní. Kde vám bylo 12. Fotografie to je. Ano. To byl ten zlomový moment? Myslím, že jo. To byl ten okamžik, kdy jsme s rodičima právě našetřili a jeli jsme do USA na takový road trip i do New Yorku právě. A tam mě hrozně nadchla celá ta Amerika. Hlavně ti lidi. Jsou takový hrozně otevření. V New Yorku v metru na mě začali mluvit lidi a pěkný tričko. Prostě mě se to hrozně líbilo takový, jak jsou lidi otevření a nebojí se mluvit. Prostě tohle. Takže jste opravdu hodně extrovertní. Docela jo. Covid mě utěšil, jak říkám, ale jinak hrozně moc. A mě kamoši říkají úplně, jako, že nemluv tak nahlas. Prostě dobrý, jo. Takže Spojené státy vás tedy zaujaly hlavně jakoby tou společenskou komunitou. Hlavně, jo, určitě. Ale pak, když jsem se ještě rozhodoval té 9. třídě kam jít, tak se mi líbilo i na těch vysokých školách, že mají systém, že nikdy člověk nestuduje jeden předmět, ten jeden předmět je maximálně 40% kreditů, ale chtějí, aby měl všechno, aby zkoušeli literaturu, přírodní vědy, plavání, aby to zakomponoval. Já vám dám kusček dál tu sklenici, nebo budete zlitý. Jo, děkuju. Vy jste si udělal takovou tour po těch vysokých školách. Udělal, no, právě v prosinci 2019 jsme objeli severovýchod USA, kde naprostá většina těch nejlepších škol je, nebo těch prestižních. A navštívil jsem právě i Yale, i Princeton a další školy taky, no. No, vy jste chtěl opravdu studovat ve Spojených státech amerických už od té 9. třídy a ty podmínky byly tvrdé. Zažil jste i momenty, kdy jste si říkal, že to nemusíte dát, může to nedáte? Jo, a to jsem teď během covidu v prosinci 2020 teď, když jsem odeslal ty přihlášky právě v prosinci a pak jsem měl interview z těch škol, kde jsem se jich zeptal, jako, a kolik jste přijali studentů v posledních 5 letech. A oni nahlásil se jich třeba 60 a vzali jsme 0 z Česka. A v tu chvíli jsem si řekl, tak jo, to jsem si možná trochu věřil až moc, ale
Tak z nějakého důvodu mě vzali, sám jsem překvapený, ale to je to podstáno. No, samé jedničky jste musel mít, to musely být nervy. Objevil by se třeba jeden nepřející učitel, někdy se to stane, samozřejmě nemusí. Vytvářelo tohle na vás tlak? Měl jsem skvělou školu, skvělý učitele, takže ti mě podporovali. A samozřejmě to bylo jako, že jsem se musel drtit, nebylo to jako, že mě vycházela dvojka, necháme to být, to ne. Ale musel jsem tam mít fakt na jedničky, ale na druhou stranu mě právě podporovali. Na druhou stranu taky ty samé jedničky byly jenom taková vstupní brána. Samé jedničky a testy na percentil 98 a víc. To je jako to minimum, aby se o mě vůbec jako zajímali a četli tu moji přihlášku. To, co rozhodne, jsou eseje, vášeň, něco speciálního o mě. Jak je ale možné se naučit úplně všechno na jedničku? Jde to vůbec být 100% pořád ve všem? No, musím přiznat, že něco bylo třeba na spaměť ve fyzice, tam mě vůbec nejde, tak jsem se nahrotil ty vzorečky a procvičil příklady, ale třeba jsem tomu nerozuměl perfektně. No. Je to, někdy je to těžký, ty jedničky. No. Jasně. Já jsem včera při té přípravě, když jsem se na vás dívala, jsem říkala, to bude robot, ten chlap bude robot. Taky si to někteří lidi říkají, v diskuzích na iDnes nebo jinde, kde to bylo, tak to bylo, no, tak to byl taky ten typ člověka, co neumí nic jiného, než mít dobrý známky. Takže, no ne, vy celkově, tak ale, vypadáte tak jako prostě dokonale. Jako připadám se tak někdy sám jako robot, když pracuji prostě doma a vím, tak jo, teď mám 10 hodin na učení, rozplánuju si to po hodinách, aby mě to právě vyšlo, tak připravám se jak robot, ale zároveň to je jediná možnost, jak to pak zvládnu, když si to rozplánuju na malý kousky a prostě za každou cenu to udělám. Takže jsem nebyla tak daleko s tím. Ne, nebyla.